Tak, video už běží. Máme balonek naplněný vodíkem, jo. A vypouštíme na oblohu. Tak, hoplajs. A už letí. Už je pěkně vysoko docela. No, musí si taky zjít dalekohled. Ale není třeba. No jo. Tedy o to, jestli ještě ta kamera vidí. No jo, už je daleko, hodně daleko, už je ten balonek. Mičudek, jo? Červený. To vůbec nevím, jestli to ještě registruje, to už asi neregistruje, to už je moc malý. Jedině, že by tam dal zoom. Ne, to jsou jenom ptáci. Ne, to už nepůjde vidět. Nic, sundáme to takhle dolů. Já už to vypnu.